A jestli tady bude další feďák, tak se poseru. Jo. Konec záznamu z mýho osobního PDA. Stalker. Stop. Go, comrades. Tady vidíte nejtemnější chodbu, která se nachází v budově. A Jojo tam běží a nebojí se. Ani ho nevidíme, protože tady je tma jak v prdeli. Koukáte jak prase. Green shop. Jdem do green shopu. Welcome to my life. Chernobyl. Vem si, vole, že kdyby se tady někdo objevil, tak musíme zdrat asi střechou a teď za tím feťákem lítá tady pták, vole. Když je pták už na... To se dá těžko, to není zavřený, to se dá těžko otevřít. Jdem za feťákem. Vole, já jsem slyšel Almu. Jo, jdem. A jdem za feťákem, který nám otevře dveře. Pauza. Právě projdeme nejtemnější chodbu v Černobylu. Bude tady trošku tma. Kometa, vole. Tady se nacházíte v místnostech, kde sprejoval Kocman. Ale bez prdele. Já si to vypotím, počkej. A tady je nějaké piče. Teď zase jdeme v temných chodbách. Pepu nevidíme, je tady moc tma. A právě čekáme na jaro. A může být i podzim. Tady jsme naházeli někde tu zářivku. Go. Štáb. Opět jsme v nejtemnější chodbě z Černobylu. Duchův záznam z 15.10. z jaké hodiny nevím, protože se mě rozbili, protože mě někdo hodí na PDLčku. Ale dochází munice. To úplně samý zombie otáci, je tady samý tu a prostě pískají tady ptáci. Jsme opět v nejtemnější části Černobylu. A tady vidíme potápka. Tady už je zase feťák. Já mám angst.
já začal tancovat. Ještě. Pak je to psycho. Možná je to vítr, ale prostě je to divný. Když něco uděláme, tak to přestane. Jdeme ještě vole na tu je to strašidelný. Je to strašidelný jak cip. Tak jdem trochu uvolnit nervy a jdem si dolů do travičku. Jako nehodláme se zolit, jenom tak trošku. A pískají tady zase ptáci. Dělají si tady hnízda na zimu. To je můj diák prostě, chápeš? Konec. Čau. Nechce, abych to... Go, comrades. Právě probíhá ústup z Černobylu. Nás jde vole rychlá, tak jdem. Konečně venku, děcka. Ty vole, teď ten svěťák. Co? Všechno. Ježiš, už jsem dlouho nezačal. Ježiš, musíš chodit čas. Vy teď se ten špeťák poupně. Jak jdu fakt vždycky. Práce, levo, pořád z nich máme svoje role. Já se mi nechám doma.